Pane asistente, výhra 4-0, postup, dalo by se říct pohodička? No to žádný zápas není pohodička, jako tak ten cíl, co jsme měli jako před zápasem daný, jako že tam chceme postoupit, to jsme splnili. A můžeme být spokojeni s tím prvním poločasem, ten druhý poločas už takový nebyl herný z naší strany, takže byly tam mínusy, takže se skoro správně všichni. Zítra během tréninku, aby se to zase vrátilo do starých tý kolej, jak jsme měli to po zápase s tou mistráky. Přesto jste postavili jedenáctku, která z větší části běžně nehraje. Samozřejmě tam byli v základu i hráči základní jedenácti fotbalové národní ligy. Viděl jste tam někoho, kdo by třeba měl šanci posunout se trošku blíž té základní jedenáctce v druholigových zápasech? Tak oni jsou, ty hráči tam jsou prostě, nemáme to rozdělené, jestli někdo háčko nebo běčko, prostě oni tam jsou, to je celý, chceme to udělat, takže je ono to teďka škoda, že prostě ty hráči nemají takovou příležitost prostě hrávat ty zápasy a pak je to potom vidět na třeba dneska v ten druhý poločas, nebo že když ty nemáš takovou zápasu vytíženost, tak ono je to pak chce těžké dostávat do té formy nebo prostě splnovat ty úkoly, co je potřeba za ty mistráky, takže ono je tam největší chyba. No, kdyby to bylo třeba, jak to tady bývalo, to Bčko nebo něco, ta U21, tak by to bylo něco jiného, že by měli prostě ten zápasový rytmus. Ono, trénink, trénuje, ale nedá mu nic, jak ten zápas. No, bohužel u těch hráčů to chybí prostě většinou ti, co hrávali dneska, jako, takže ten chybí prostě ten zápasový rytmus. A bylo to vidět teďka zvlášť tam druhý poločas. Teďka ale řekněme aspoň trošku ten zápasový rytmus bude, jestli se něco nestane, tak příští středu už byste měli hrát ve Slavičíně, takže tam bude podobná sestava, bude to zase divizní soupeř, možná trošku těžší než byly Kozlovice, ale možná jen o malinko. Každopádně zase asi cílem bude, aby se sehráli hráči a postup, protože pak už nás může čekat nějaký prvoligový soupeř doma. Jasné, ono to je poháru daného, co nejvíc tam se dostat, jako co je to možné. No a určitě, že dostanou zase ty hráči, kteří nebudou zátěžově se dostávat tolik jako mistráku, jo, takže zase bude to něco podobné, jak to bylo dneska. V neděli vás čeká zápas na Žižkově, tam se nám poslední roky tolik nedařilo, byť jsme třeba herně byli dobří. Máte něco vymyšlené? Tak my jsme se zatím připravovali jako na ten dnešní zápas, jako, takže jeden od zápasů do zápas, takže určitě to bude těžký zápas a uvidíme, teďka prohráli poslední zápas v Ústí 4-1, když my jsme se dívali na ten zápas, váš první poločas, hráli tam celkem dobře, jako, takže je to kvalitní mančaft, takže máme se na to těšit jako na ten zápas, ale jestli odehráme zápas, jak jsme hráli třeba doma teďka s tím Třincem, jako co se týká hlavně té obranné fáze, tak se můžeme jako počítat, že nějaký ty body tam uhrajeme. V mužstvu máte teď reprezentanta Trinidadu a Tobaga, St. Hilaryho. Jak cítíte to, že dostal pozvánku do reprezentace? Stouplo mu to nějak do hlavy? Tak určitě, že ano. Tak on podle toho, co hrával, co trénoval, si zasloužil, že tam ty kvality má. Nedostatky taky má, ale jako je to potřeba jako s ním pracovat, takže předpoklady na to má, aby uspěl kvalitní hráč. Což ukázali dneska. No, no,